Na silnici 1/14 pod Duklou na výpadovce na Českou Třebovou bylo instalováno měření okamžité rychlosti. Zařízení v současné době prochází testovacím provozem. Tento úsek byl vytipován městem ve spolupráci s dopravní policií. Důvodem pro instalaci radaru je snaha o větší bezpečnost a sklidnění frekventovaného úseku, v němž se nachází hojně využívaný přechod pro chodce a kde již došlo k několika dopravním nehodám. Rovný úsek svádí řidiče k překračování maximální povolené rychlosti a tím ohrožují chodce. Správcem instalovaného zařízení je městská společnost TEPVOS a provozovatelem bude městská policie, která bude dohlížet na dodržování předepsané rychlosti. Vyřizování dopravních přestupků bude probíhat standardním způsobem, kdy je řidič po spáchání přestupku vyrozuměn písemnou formou. Při rozšiřování kamerových bodů po městě je naší snahou tyto umisťovat tam, kde jsou potřeba. Při výběru lokalit se také opíráme o výsledky dotazníkového šetření k městskému kamerovému systému, které proběhlo v loňském roce. Pro větší bezpečnost dopravy byla proto nedávno instalována dohledová kamera při výjezdu z města směrem na Letohrad. Tato kamera není určena k měření rychlosti vozidel.